Princezna Krasomila je hodně krásná a hodně namyšlená. Nejsem jen princezna, jsem krásná princezna a to se přece patří zavázat střevíc. Takže spravedlivý král Miroslav jí musí napravit. Až rozkvete ta nejhezčí kytička na učení zpívat. Pohádka všech filmových pohádek. Pyšná princezna. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.